A Mirek Sleskače už je právě vedle mě. Mirku, ahoj, zdravím tě. Jak se ti líbí začátek festivalové sezóny? Jsi s ním spokojený? Jsem s ním spokojený, ty majálesy nejsou špatný. Je tady spousta pěkných lidí a pěkných kapel a docela dobrá atmosféra. Vy pocházíte z takového jednoho specifického města. Je pravda, že nemáte rádi Prahu? No to není pravda, to je prostě předměstí Plzně. My jako k ní máme celkem dobrý vztah, jezdíme sem dost hrát, máme to kousek, je to kousek za Berounem a jsou tady i naši příznivci, takže je to dobrý. Co se týká vaší tvorby, vydali jste třetí řadový album, můžou se diváci v nejbližší době těšit na něco nového? Já si myslím, že spíš posluchači, protože diváci nás asi moc neuvidí v televizi, tam my jsme dost zakázaný, ale děláme novou tvorbu, ale hrozně pomalu. Třeba tak jednu písničku za 2 měsíce. Já jsem řekl diváci, protože tady na festiákách to je kolikrát v pozdějších hodinách jenom o tom koukání, protože ty lidi už kolikrát ani moc nevnímají, takže proto jsem řekl diváci a zároveň se zeptám, jak se ti líbí publikum, jak jsi spokojený tady s lidma? Mně se líbí publikum, hlavně teda dámský publikum, jsem spokojený a docela pěkná atmosféra, i když samozřejmě Plzeň je Plzeň. Jak to vypadá s vaší skupinou? Nějaký změny plánujete? Obměnu nástrojů nebo tak něco? No potřebovali bychom sehnat tenor saxofonistu, kdybyste někdo náhodou chtěl a umíte hrát na tenor saxofon, tak bychom potřebovali. Super, a co bys ještě vzkázal tady divákům, ať už na festivalu, co byli, anebo na ty, kteří se na vás chystají, samozřejmě i na posluchače, myslím. Posluchači, diváci a návštěvníci, tak chtěl bych vzkázat, aby se dobře bavili při našich koncertech, jestli se nebudou bavit, tak uvidí. A potom bych chtěl vzkázat asi tady pražskému publiku, aby když přijedou do Plzně, tak aby nám nevytrhávali ty sedačky na tom stadionu.